Místní organizace Českého svazu včelařů v Kuřimi oslavila výročí 60 let od svého založení. Na slavnostní schůzi za účasti zástupců okresních orgánů byli zasloužili členové vyznamenáni svazovými odznaky Zasloužilý včelař. Nejstarší a dosud žijící zakládající členové Večeřa a Kozáček byli zvlášť srdečně uvítáni, že i přes své stáří přišli mezi své následovníky. Manželky a rodinní příslušníci našich včelařů se v týdnu před slavností zúčastnili kurzu medového pečiva. Výsledky jejich práce se staly exponátem výstavy. Výstava včelařů se konala v Domě kultury ROH TOS Kuřim. Zvláště zajímavé bylo její tematické rozdělení, takže každý návštěvník si mohl udělat představu o tom, jaký kus poctivé práce organizace včelařů vykonala.
chovatelská skupina včelích matek vypěstovala a odeslala 4200 kusů matek a tím se zařadila na první místo v soutěži chovatelů České socialistické republiky. Po domácku vyrobené pomůcky a hlavně chovatelské úly byly největším magnetem včelařské výstavy. Všichni návštěvníci byli spokojeni a výstava se jim líbila. Touto reportáží děkujeme organizaci včelařů v Kuřimi za 60 let dobré práce.